Ahoj lidi, máme zde další video, které je umístěné na Rumble a na Bitshoote. Je možné se tam přihlásit pod těmito odkazy. Na tom videu se popisují přibližně dvě události. Je to světelná socha a reklama, která probíhá na dětských kanálech a zasahuje do hlaviček všech dětí, kteří sledují kanál Nickelodeon. Je zajímavý vidět, co se dneska děje. Člověk si může udělat názor sám. Takže kdo chce, si tam může připojit